Hoj, děti, Na straně nadepsané e, plný kruh, v pátém cvičení jste si procvičili čtení slov. Pojďme slova také psát. Vezměte si sešit s pomocnými linkami a napíšeme si tři slova. Tak já vám vždycky slovo nadiktuji. Vy se budete snažit ho napsat a já ho po chvilce budu psát pro kontrolu také. První slovo máme. Když chceme psát slovo, rozdělíme si ho na slabiky. Máme. Nejdříve napíšeme první slabiku. Má už píšete. Výborně. Takže já se přidám. Motýl M. Přiletěl na kytičku dlouhé A. me, Tak a teďka druhá část slova, druhá. Slabika me. Takže motýl je stejný a musíme napsat tu druhou slabiku hnedka, tady, žádná mezera. Takže opět motýl M. Ve slabice M přiletí na kytičku E. Napsali jste slovo máme. Zkontrolujte, jestli máte i čárku. Výborně. Tak, teďka vynecháte kousek mezeru, protože to každé slovo má také svůj domeček. A další slovo napíšeme lama. Lama. První slabika. Jaký motýl? Jaká kytička? Výborně. Má. Jaký motýl? Jaká kytička? Trošku jsem vám pomáhal. A teďka já už vidím, že někdo už máte i skoro dopsáno, ale v klidu. Takže slovo lama. Lama. Motýl. Letí na kytičku a ma motýl M. Letí na kytičku a. Lama. Mhm. Tak zkontrolujte výborně a poslední třetí slovo. Jo, to bychom mohli jméno té holčičky ELA. Tak pozor, rozdělím si to na slabiky. E-LA, Na začátku je jenom kytička, takže zase mezeru. E. A potom je slabika LA. Motýl kytička. Motýl letí na kytičku A. Napsal jsem slovo Ela. Tak nechám vás to dopsat v klidu a přečteme si náš první diktát slov. Máme. Lama. Podívejte se, máte tady čárku? Ano, zrakem překontrolujte, porovnejte. Pokud se vám to povedlo, velká gratulace a já si myslím, že se nějakým smajlíkem můžete klidně odměnit.